Vojtěch Kadlec, který předběhl Beneše a prostřel špitá Sparta na hrací ploše a navíc výborně přihrávající Hušmalerovi, Krejčí, tutovka, končí golem od začátku druhé půle, ale je to prostě takového, teďka to bylo gólový znova. a je to gólové! Roman Bednář plní svou úlohu. Krejčí se vynořil a přihrál Fortuny na druhý gól. Tohle byla Marcek a nebyl to offside, zpracoval si balon trochu do strany, ale zajímavá přihrávka od Marka Matějovského na rozběhnutého Kostu, výborná pozice. přihrávka jako z hokeje. Další šance a Ondřej Švědík si určitě zlepšil náladu, ale ne. Romana Bednáře v akci. Hezky. Krejčí našel Davida Lapatu, rovná se 4-1. Hušmauer vlétl přímo před sebe a chtěl ještě nechat vyniknout. Kosta. Není relá slova. Krejčí. Uzemil zehráno od Božka Dočkala. Nevěřáme. Jeho zakončení a... Výborná přihrávka. Marečka.